Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u rozbalování nové série Tim Hortons 2023-24. Jsou to vlastně balíčky, které zakoupíte v kanadských kavárnách Tim Hortons a k nám se taky dostávají, vychází formou vlastně takového, kdyby v krabičce na 100 balíčků, nedá se tomu říct úplně box nebo hobby box, takže vychází takhle formou balíčku, jak už je zvykem, tak si jich 10 rozbalíme, ukážeme a karty vám nabídneme na webu. Jdeme se mrknout, co se z toho dá vytáhnout. Většinou jde o pěkné řadové karty a nějaké zajímavé inserty, tak jdem na to. Ten design je každý rok dost podobný. Nějaký, jak kdyby relief. V podstatě to je Jonathan Huberdeau. Tady vypadá i ten hráč, jak kdyby vytlačený dopředu. Tady Hockey Trumps. Mark Stone. A další řadová karta je Carter Verhage. Tak, pokračujeme v Calgary. Jacob Markstrom. A tady máme pěkný insert. Netký prostě vypadá dobře, Cam Talbot za Otavu a Darnell Nurse za Edmonton. Další balíček, Brad Burns, další Hockey Triumphs, Jordan Kyrou a Mitch Marner. Alex Tuch, paráda. Tak tohle jsou inserty Ice Gems 1:80. Tak to je velká trefa a my máme Sidneyho Crosbyho. Super, a Cooper Fetty. Tak to mám radost. Ice Gems, ty vypadají parádně. A Sidney Crosby. Ještě si ověřím, jestli jsem se díval správně. Ice Gems 1:80. Tak to je paráda. Logan Thompson, další. A Netkeepers Connor Hellebuyck a Robert Thomas. Elias Pettersson. A tady máme Superstar Showcase Aaron Ekblad a Steven Stamkos. Zmluvám za trošku jiný záběr. Lucas Raymond, In Motion Phenoms, Matt Boldy. A Kyle Makar, další zajímavý insert. Zajímavé jméno. Díváme se na In Motion, Phenom 1:12. To jsme taky chytli dobře. Dylan Gunter. Point Leader, Tage Thompson. 94 bodů. V celní sezóně taky krásná karta. A Jason Robertson. Kirill Kaprizov. Další. Triumphs, Jonathan Taves. A Jordan Binnington. Na řadové kartě. John Carlson. Superstar Showcase. Jonathan Huberdeau a Jordan Eberle. Zakončuje naše otevírání, které dopadlo nadmíru dobře podle mě, protože Sidney Crosby na Ice Gems Prodigies je určitě super trefa. Pak ještě Matt Boldy a Tage Thompson. Paráda. My si dáme soutěž. Jako v každém videu, tak dnes tu máme opět tenhle box Aperek Premier, o který soutěžíme vlastně za říjen, listopad a prosinec a k tomu, abyste takovýhle box získali, stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Jakmile odpovíte, splníte vlastně ty požadavky toho dotazu, máte jeden hlas do závěrečného losování, pokud budete odpovídat na více videí v tom období vlastně od října do konce roku, tak získáváte další hlasy, ty se vám sčítají a máte tak větší šanci získat tenhle box v hodnotě 6000 korun, to si myslím, že je fajn cena. A karty samozřejmě se objeví na webu absolutecarcollector.cz a řadové karty budou asi za nějakou cenu kup teď. A všechno ostatní půjde
do aukcí od 25 korun. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.